kapitola 0 až 20b, strana 11, cvičení 4. Přečteme si zadání. Vymaluj E2, O2, Y2 a poté vymaluj podle osy. Najdu tři políčka. E2, řádek E, sloupec 2. O2, řádek O, sloupec 2. Y, tvrdé Y, Y2. Mám najdutá tato tři políčka a nyní jdu vymalovávat podle osy. Co to znamená? Že to, co je vzdálené nalevo, musí být stejně vzdálené napravo. Takže 1, 2, 3, 4. Nalevo od osy. 1, 2, 3, 4. Napravo od osy. Pozor, ta osa není uprostřed. Neřiďte se tím, co máte tady na kraji. Důležité je to, jak je to vzdálené od osy O2 přenesu 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 a tady to bude. Y2, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 a tady to bude. Tak, máme hotovo. Vy musíte být také pozorní a potom se vám to podaří.